Mareček slaví narozeniny. Ne, já budu zpívat. Hodně štěstí, hodně zdraví. Ne, ty nespívej. Já budu zpívat, jak to začíná? Vždyť to dělá. Ví. No, to jsou ty natáčáš. narozeniny. Tak. Ty natáčáš. Ty už nenatáčíš. Tak začínáme, jo? Vy máte narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví pro Marečka. Hurá! Tak Marečku, my jsme byli pozvaní na party, ale jestli jste moc daleko, my jsme nemohli přijet, tak jsme si udělali takzvanou zlínskou narozeninovou party. Marečku, já ti přeju za Zlíňáky všecko nejlepší, hodně zdravíčka, štěstí, plno lásky. Babička? Hodně zdravíčka a se ti moc životě daří. Myšlenka? Všecko nejlepší. Tak. Já tež. A za kamerou stojí strýc, taky ti popřál. A teď jsme udělali, pojď se podívat, jaký máš krásný dort. Je to dort piškotový. Myšlenka nadělala plno punčů. Tak my si zajdeme do kuchyně pro všechny nádoby, pro nůž a budeme připíjet. Vydržte. Máme i taky? Dobře, jete. Mami, kde máš ten punč? Co říkala, že my tam nemáme jít? Asi ne, ale... Jestli tam máme jít taky? Já už jdu. Tak už jdu, ahoj. To nemusí natáčet. A natáčí všecko musí. Všechno musí. Tak. Tak rozkrojíme dort. Jo. Myšlenka má tajné oči. Tak, když se nám to podaří. Si nedaří. Já to dovolím. Máňo, spukni svíčku, aby to nechytlo. Tak. Četře si dáš, ty, Kačku, taky si dáš. Tak. Ještě jako bez toho. No, to je to. 3. To je úplně nízká. To nevím, však to je důležité. 4. A i pro vás 3 bychom měli. Máme tu dort pro celou rodinu. Tam to mám dát. Tak. No jestli to někdo... Dáme si punča. Dáme si punča, teda cíla vám řeknu. Plno vína a rumu. A máme tam Tak. Do sklenek. Marečku, vidíš všecko? Co se divíte? tak my dovedeme slavit. Tak slavíme. Každé. Tady je prostřica, který je za kamerou nemůže. Na zdraví, na zdraví. Hodně pusínek posíláme, pozor. Tak, Na zdraví. na zdraví. Ači je Mareček. Ať je Mareček a Zdraví. pozdravujte Lidušku a tatínka Antonio, na zdraví. Na zdraví. Stačí. Živýho. Mnoga léta zdraví byli, mnoga léta živýho. Mnoga léta zdraví byli, mnoga léta živýho. Živýho. Tak se mějte.